zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Zdravím vodnáři, míchám tady už pro vás špalíčky a pojďme se podívat. Co vám chystá osud na měsíc únor? Vafahiel mi dává naději, že ať se bude dít, co se bude dít, tak se věcmi prokoušete. Prokoušete se i svými negativními emocemi, protože Gehaniel, který tady je, tak se pokusí vyšťourat všechny vaše negativní emoce. Bude se snažit vyčistit to úložiště a zdá se, že klíčem bude Iciáš, který říká, že je vlastně vhodný okamžik udělat změnu. Je potřeba neúnavně pracovat, což má společné s tím Vafahielem, který představuje skromnost, úsilí, pokračovat v té cestě, která nám je nějakým způsobem daná. K tomu, abyste se ale prokousali tím měsícem, potřebujete víc věřit ve své vnitřní světlo. Ciáš jako takový hovoří o, řekněme, světelném pojetí sebe sama. Vafahiel o vyladění se na takovou jemnost, tak jako jsou vlastně jeho barvy hodně růžové, modré, fialové, což cítím jako lásku, duchovní přístup, lásky plnou komunikaci. I přesto, že se uvolňují vlastně ty negativní emoce.
Gehaniel říká, že nikdo není dokonalý, ale přesto jsme ideálním partnerem, spolupracovníkem, kolegou, takže bychom neměli mít k sobě nějaký odsuzující přístup. Zamakiel představuje přímý rozkaz, aby si člověk hrál, aby si uvědomil, že duchovní rozměr ve vztazích je něco, co bychom měli pěstovat, tedy nejenom ten osobní, tedy bychom si měli uvědomovat i nějaké hlubší spojení s druhými lidmi. Chodí mi, že více než rozdělovat byste měli spojovat. A teď to není vyloženě myšlené v tom slova smyslu, že to musíte řešit s těmi lidmi přímo, ale chodí mi to tam jako, že si můžete udělat čas od času meditaci, kdy seštupujete pomocí jehly a nitě dohromady střípky svých vztahů, ať už jsou to vztahy online, vztahy skutečné, spíš než byste je rozstřihávali pomyslnými nůžkami. V podstatě si je můžete vystavit takovou krásnou modrou barvou, jako tady ten Zamakiel má uvnitř sebe jako takovou řeku. Zajímavé je to ve spojení s Jacielem, který má podobné štupování jako ten Zamakiel. Jaciel hovoří o neobjevené kráse, tedy té naší vlastní, protože složitost situace, která nastane v té v tom našem životě, tak vlastně nám dává pocítit určitou tíhu, kde ztrácíme víru ve svou krásu. Chce se po nás, abychom se také energeticky trošičku očistili. Což může být opuštění nějakých lidí, kteří už nesouzní s naší cestou. Přesto musíme ty naše vztahy štupovat tou nití, která spojuje. Tedy abych se rozloučil s úctou, s porozuměním, s díky a ne ve zlém. Zároveň tu máme Badachiela, který naznačuje, že pro někoho tu už také cesta končí. A je tu také vědomí toho, že náš vnitřní pohled na určitou věci mění k lepšímu nebo k horšímu. Je to jako když někomu řeknete, proč děláš ten hrnek toho kafe tak plnej, stejně to vyleješ, a ten člověk pak jde a vyleje to a má to spíš něco společného s tím, jakou energii jste tam poslali. To znamená hlídat si svoji vlastní energii, spíš tam mít tu léčivou energii radosti, která srdce osvobozuje, než nějakou přísnou a dominantní. Exiziel, který tady v kartách je, poukazuje na zkrácení cesty, a Jemeliel a potom na příjem určitých poselství. Ulita, ve které žijete, je malá. A to říká v podstatě, že se necítíte spokojeni v tom místě, kde jste. Chtěli byste trošičku víc expandovat, ale vy potřebujete se naučit proplouvat svými hlubinami, a to se nestane dřív, než Gehaniel vyčistí to úložiště negativních emocí. Jemeliel potom bude moct jako inspiraci vnést do vašeho nitra nové světlo. A budete pozorovat zrod nové bytosti v sobě, a to mě váže znovu k Ciáši, protože Ciáš hovoří o tom světelném pojetí sama sebe. Když se tady na to vykašlete, Jemeliel vás k tomu stejně vlastně dovede, ale bude to o něco těžší. V tom smyslu, že se vám bude hůř vyhledávat lidi se stejným zaměřením, nebo hůř se vám budou dělat spojenectví s novými lidmi. Protože ten předpoklad je, že se úctivě rozloučíte s lidmi, kteří už vám v tuto chvíli nevyhovují. V momentě, kdy tam je na ně spíš takový vztek, nebo když tam je nějaká výčitka, tak ten Jemeliel nemá kam vlastně sestoupit, nemá komu přinést to svoje poselství. Když se podíváme na špalíčky, tak první říká, že abyste nastolili tyhle ty energie, tak potřebujete být v odpočinku. Potřebujete najít místo k tomu, abyste si odpočinuli, abyste si udělali vhled, abyste z toho něco vydedukovali, z toho, co se vám dělo. A že nemůžete tyhle ty věci udělat, když jste vyčerpaní, když padáte na hubu. A druhý špalíček říká, že součástí vašeho světelného pojetí je životní poslání, že to má s tím, co si společného. Že potřebujete to své životní poslání tak nějak v sobě objevit a potřebujete si ho hýčkat.
ale to životní poslání je tady zachumlané v té složitosti toho, co se děje a v tom, že ztrácíte svoje vibrace díky tomu, že jste ještě v nevyhovujících vztazích nebo děláte věci, které vám vyloženě neprospívají nebo nemají co dělat s tím životním posláním. Něha je třetí špalíček, takže něha bude klíčem k tomu, jak proplouvat svými hlubinami. Bez odsuzování, bez vzteku na savaseme, že se zlobím. To znamená, nepřihušťujte svoje emoce tím, že ještě na ně dáte odsuzující úhel pohledu. Ne. Pečujte o sebe. Nechte to proběhnout. Nechte to dít. A tou laskavostí k sobě se vylijete do tohoto, z toho krásného moře, toho Yemeliela. Pojďme se ještě podívat na karty jak nahoře, tak dole. To je takové přemostění tím měsícem. Víra. Já bych řekl, že ta víra k tomu sedí, že víra je společná s tím životním posláním, s vírou ve své světelné pojetí, s vírou v příjem poselství. Takže víra tady s tím má co dělat a vy se nacházíte v bodě temné noci, temná noc, která je ale dána jako duchovní princip vzhůry. Byli jste nuceni v ní nějaký čas setrvat, nebo jste tam byli pinknuti do té temné noci, abyste si uvědomili své životní podmínky. A duchovní princip, který žijete dole, je krutý mráz. A to je to, kdy neodpouštíte, kdy se nerozloučíte s vděčností. Bílý strom stále stojí, je syntézou, co znamená, přestanu posuzovat to, co vidím. Ten strom je nemocný, ten strom je vhodný na poražení, ten strom tady jenom překáží, ten strom ne. Bílý strom stále stojí, nemám k němu žádný vlastně postoj, jenom ho vidím, jenom ho vnímám. Je to i zajímavé ve spojitosti s tím Badachielem, protože Badachiel je rádce zemřelých a tady ten bílý strom, který stále stojí, může představovat i strom, který odchází. A řekněme, že skrze ono pozorování můžete dát prostor tomu, že se ve vás rozhostí klid, ze kterého vyplyne vaše vnitřní víra, kdy si to uvědomíte, v co věříte. Tak já vám budu přát, abyste tu víru v sobě objevili, abyste jí dali nějaký větší rozměr, větší prostor v tom únoru, no a budu se těšit na shledanou v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libu Šangová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.